Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude opět po dlouhé době divácký komentovaný replay. Asi víte, že já divácký komentovaný replay nerad dělám, protože když udělám jeden, tak mi začnou psát lidi, proč jsem neudělal zrovna tu jejich bitvu a že ta jejich bitva byla lepší a takovýhle věci. Což beru, ano, když už jako dělám komentovaný replay, mělo by to být víceméně férový. Ale asi víte, že jestli je jedno z 50 videí na mém kanále divácky komentovaný replay, tak je to moc. Každopádně jeden kluk od nás, nebo respektive ode mě z klanu Xera, hráč Spirit Lover, tak zahrál tuhletu bitvu s Lévem. A to jsem si řekl, že ji musím zveřejnit, protože tohle to bylo neskutečný carry. Nudno podotknout, ať se vyhneme pak těmhletěm diskuzím v komentářích. Tenhle ten účet není v bot matchmakingu. Tenhle účet má kolem 5000 bitev, ale bot matchmaking funguje do 3000 bitev. Takže Vojta, já mu budu říkat Vojta, protože já mám od něj ještě jednu bitvu nachystanou a to ještě předtím, než si přejmenoval účet. Takže mu budu říkat Vojta. A tuhle tu bitvu teda zahrál bez bot matchmakingu, což je důležitý podotknout. Ředitel Leváka, osmičkový německý prémiák, což je naprosto úžasný stroj, za mě asi nejlepší osmičkový Tech 3 prémko. Na mapě Rockfield, nepletuli se, že to je Rockfield, což je mapa pro tenhle stroj velmi dobrá, protože tank má silnou věž a můžete hrát velmi dobře na Haldown. Docela typicky se rozjíždí doprava nahoru, kam já teda jsem nejel, už ani nepamatuju, už ani nevím, jak to tady pomalu vypadá. Jezdím se vším dolů. Ale jak vidíte, tak Vojtovi se to velmi vyplatí, jet nahoru. Takže se souká nahoru. No a počkáme jenom, než se tady objeví nějací nepřátelé, což se stalo právě teď. A Vojta si sem dobře zalízá za tenhle kopeček před ním, hezky na Haldown, už ho cinkla IS-4. Tady udělal chybu, ukázal tomu Tigrovi P bok, takže i stokovej Tigr P ho trefil, což byla škoda. KV3 tady zkouší nějaký rány, ale tohle to doleva neprojde. Vojta ukazuje jenom vrchní plát a jenom věž, takže tadyhle je fakt v hodně dobrý pozici. O téhle pozici jsem ani nevěděl, že se sem dá takhle třeba s Lévem postavit. On je ten kopec před váma docela dost vysoký, ale on jak je i ten Léve vysoký, tak je to úplně v pohodě. Tady přesnost toho děla, jo. Sice ano, za to, že trefil tenhle ten pixel shot, tak se mu RNGčko odměnilo rolem 233, což je nepletuli si nejmenší rol, nebo minimálně jeden z nejmenších. Ale Vojta to tu zatím na pasivku drží, nikam nespěchá. Krají tady ty tanky, kteří mu výjíždějí po dělu a myslí si, že se jim nic nestane a nepoučí se prostě. Tak si tady Vojta nakrájil už 2000 damage. No, je to zatím 1-0 skóre, takže bitva teprve na začátku. Je strojka, střílí ho do věže APčkama, to nemá moc šancí na probití. Tak teďka bude Vojta koukat na toho Jachpantra, na toho Jachpantra 2, ale on má tu pozici taky velmi dobrou. Každopádně do toho mantletu to jde probít, ale tady ačkoliv zkoušel trefit, tak i přesto, že má dělo neskutečně přesně dělo, tak na tohle ta přesnost nestačila. Je strojka opět ocinkla, už do něj ocinkala 3 rány, 12 damage, Vojta už má 2700. Zatím jako už teďka má Vojta velmi dobrou bitvu a jelikož negoldil, tak už za tuhle tu bitvu by s tím levákem viděl třeba 70 000 kreditů. Jachpantr jde střílet do mantletu, takže tady podle mě udělal malinkou chybu, že měl že když už střílel APCR-ko, který má 270 pene, tak měl zkusit mantlet. Tady udělal dobře, to já se snažím poslední dobu hodně dělat, že když vidím, že nepřátelský stroj prostě neprobiju, tak zkusím aspoň to hečko. Ono to dá nějaký damage, může to vyřadit nějaký modul. Tady Vojta se toho nebál, prostě jel dopředu, zabil toho Jachpantra, který mu teda ránu vrátil, pak ho tady začala cinkat stoková KV3 a on prostě jede. On neohroženě jede, skóre je 3-3, má 3400 damage. Tady dělá podle mě chybu, že stál vlastně bokem k té KV3
a i když byla stoková, tak ho byla schopná probít. A tady podle mě Vojta dělá další chybu, že jel dopředu. Měl ten konec zahrát malinko pasivněji, protože se nechal strašně moc nabombit, úplně zbytečně. Ta rána od té KV3 od toho Kenix Tigra, to byly úplně zbytečné rány. Ale už má 2000 nacinkáno, 4500 nastříleno a bitva ještě stále nekončí. Je tady Kenix Tigra na 1000 HPček, je tady Pershing, který měl netlý 400 a tohle to vypadá, že tohle to bude na Vojtovi, protože z jeho týmu už zbývá vlastně jenom to ISko, který má 400 HPek a to nepřežije příliš dlouho, protože to ISko se za chvilku pokusí, nepletuli se sebevražně skočit na tu IStrojku dole. Kenix Tiger ho cinkl, opět pancíř léva podržel. Pershing ho cinkl golden, to protože do něj cinkl 190 damage, to je Pershingova damage na goldu, na APčkách má 225. Kenix Tiger teďka bude koukat na to ISO, takže Vojta, Spirit Lover, nám tady pošle ránu hezky do boku věže toho Kenix Tigra, 5500 damage. A nebude to trvat dlouho a to ISO zemře. Hezky nekrásný na side scrap, tady předvádí, dal ránu do Kenix Tigra, ISO umírá a Vojta byl nyní, nebo je nyní v situaci 1v3. 3000 nacinkáno, 5800 nastříleno a uvidíme, jestli si Vojta s touhle situací poradí. Opět přesnost a chování děla tohoto stroje mu pomohlo krásně vyřídit to Kenix Tigra tím, že mu trefil naprostý pixel. Škoda, že ho tady ten Pershing penetroval, protože on už je nyní na ránu, nebo respektive i na Hčko. On byl na Hčko, ještě dostal poškozenýho řidiče, takže se pomalu otáčel, ale enemácká IStrojka to uspěchala, přejela horizont, neodhadla to, že léve nabíjí velmi rychle a Vojta si tím pádem zaručil kolobana a opravdu nádherný výsledek, 6066 damage, což je na 8. týr opravdu brutálně. 3015 na cinkáno jenom mluví ve prospěch léva, jak i ten pancíř dokáže být fakt účinný. A tu přesnost a chování dělá, to jste viděli, myslím si, že v tomhletom replay více než dost. Koukneme na ty výsledky, které jsou opravdu královský. Je tady Mko, kdyby za tohle nebylo Mko, tak bych asi už psal na VGčko. Je tady High Caliber, je tady ocelová zeď, protože nacinkal před 3000, je tady spojen průzkumník, kolobanovka a spoustu různých zbytečných papírů. 6066 damage, 3 killy, 1752 základních zkušeností. Když se podíváme, druhá na damage byla T28, která má 1800, což je jen tak jako mimochodem o 4200 damage méně. Takže Vojta nastřílel 6000 a zbytek jeho týmu nenastřílel ani 4000 dohromady. Takže on má zhruba o 2/3 víc, než má celý jeho tým dohromady, což je opravdu hodně. Opravdu excelentní bitva. Statistiky, hlavně střelby, 25, 24, 22. Tady je pěkná statistika. 6066 damage, 553 assist, byl nejspíš za nějaký tracking nebo za nějaký spot. Obdržel 15 zásahů, 7 cinklo, takže tomu taky pomohlo. A ty kredity. Vojta měl pravděpodobně, tohle to vypadá na fialový booster na kredity, 207 tisíc hrubýho. 207 tisíc hrubýho. To je neskutečně moc. Plus 40 tisíc posilovačem, minus všechny výdaje, rovná se 178 tisíc čistýho za bitvu. Opravdu excelentní bitva. Nádherně se na to koukalo a fakt krásný výsledek. Děkuji moc Vojtovi, neboli Spirit Loverovi za bitvu. Tuhle bitvu jsem vybral hlavně proto, že vypadal fakt epicky a hlavně proto, že je Vojta z mýho klanu a samozřejmě je trošku permisovaný, protože je mi blíž než vy ostatní diváci, ale to je myslím docela pochopitelné. Tak jo, tohle teda by byla bitva s Lévem a během následujících několika dní tak vydám ještě jedno video od stejného hráče, Nick Budejnej, protože hráč se přejmenoval,
A bude to Damage Records s Tortoisem. A to bude opravdu teprve pokoukáníčko. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste shledli toto video. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, videa a streamy. Kliknutím na zvoneček si zapnete notifikace, aby vám přišlo upozornění kdykoliv, uploadnu nové video nebo zapnu stream, což se hodí vědět. A mně už nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat za sledování a mějte se moc hezky. Ahoj!